rubrika a dneska tady budu videjko z Minecraftu smaky. Čusí. Další povolání je tady dneska, lidi, dneska budeme astronauti. Bude to celkem zajímavý, protože jako co si budeme koukat, co je tady Galactic Craft mod, takže dneska se budeme učit být astronautama. Vlastně v Galactic Craft modu, který vlastně my už jsme smaky znali z nějaký té série, viď, Maky? Jo. Takže to bude zajímavý. A počkej, ty, kam jdeš už, ty už to zapla? Ne. No jo. Tak jo. Kam zase chodíš? Já jsem šla tady po schodech dolů, mě zajímalo, co to je, a tam je taky výtah. Aha, jako musím říct, že máme zase novej barák, jako trošičku se jako udivuju, že z těch povolání, jak to my zkoušíme neustále, tak jako z toho máme tolik peněz? Asi, možná, jenom, ta kuchyň? Co, jaká je, ukaž to. No dolů musíš, tady je Coca-Cola, Enderfish. Počkej, kde seš, tady seš. Jo, to je Creeper Cola. Creeper Cola, a jo? Oh. A ta slimeová, ta, koukej, jak tam je ten slime malej. Kaž. Jako ta, ten špunt, víš co myslím, ta zátka. Jo, to jsem se ani nevšiml. A nahoře na té Creeper Cola je Creeper. Hustý. To je mega hustý. Jo, tady ta máme kuchyně, pračku. Ta kuchyně má fakt mega hustá. A tohle je taky dobrý. Wow, a tady máme ty... Tohle, jak se mám dostat ven. Tady máme ty licence, co jsme dělali minule. Já teda koukám, válej. Že tady ještě Endo, pilot, což help, je divný. Help, já jsem uvízla ve vaně. Moc nízký strop tu je. Nelez tam. A portní mě, je to jednodušší. Dobře, no nicméně, já se docela divím, že tady už máme jako pilotní školu, kterou teda jako ještě jsme nedělali. Tu budeme dělat až jako příště. Je to zvláštní, ale nevadí. Nicméně, ne, Makino. Promiň, já ten záchod musela najít. Vážně, prostě ty seš prase. Záchodová, no. No, záchodová Maky, lidi, můžete to napsat do komentářů. Ne. Ale bože. Mohla bych prostě jako... Už si dal start? Dostat dolů. Počkej, tam, I'm so excited to start astronaut training, let's go. Je divný, že se nám to nechce jako zapnout. Nicméně, počkej, my dostáváme vždycky ten kompas. Jo. A nejde to jako, že někam máme přesně jít, nebo jako... Jako, ty máme kočku dokonce, Maky, víš o tom? A jo, fuj. A nemůžu jí fláknout, to byl jenom model nějaký. Hello, Makoušek, hello, Makoušek. Má ti říká hello? A jo! To je hustý. Okej, okay, hele, je to docela divný, že teda ten výtah stále nepřijel. On jako by tady vůbec není, víš co? No právě. Počkej, není on nahoře? Ne, není. Počkej, já zajdu nahoru, jo. Právě, že není. Tady, tady není ani tlačítko, jak si ho máš přivolat. Tak to je celkem jako jaký zvláštní, jako že... jediný, co mě napadá, takže by tady byly jako další schody dolů, nebo tak něco, ale... Nebo nahoru ještě třeba. Nejsou. A tady si můžeš sednout takhle na lavičku. A chtěla jsem skočit sebevraždu a to taky nejde. Dobře, Makina už se chce radši zabít, než aby někam jela. Jako zajímavé. Tady mají být ještě schody prostě dolů, tady. Jako je to zvláštní, že nám nechce přijet teda ten výtah. Mají to rozbitý. Proč nám nechce přijet? No tak se na to vykašlem, lidi. Asi si vezmem game mode a sletíme dolů. Nebo to tady takhle jako až se zničíme, protože... Je to zvláštní, mě přijde, že prostě, že to je v druhém patře, že to tam víš, to zelený, jako to no, druhý jasný. Patro. Takže prostě uděláme jednoduše, že game mode, sorry, dal jsem tam dvě m, game mode 1, tohoto zničíme, tady dáme, dobře, Maky na mě schodila, dáme si základ do toho třetího patra, no už tam to jde nahoru, vidíš to sama, je to divný, že to takhle prostě nefunguje, ale je to tady? A můžeme jet, schválit, co je v tom druhém patře? Protože tam je ještě první patro. A co je v tom druhém patře, že nám to tam jelo přímo do toho druhého patra? No my jsme byli v druhém patře. No my jsme byli ve třetím. Ne, třetí bylo ještě nad tebou. A co je teda první patro? No tohle je první patro. Aha. V druhém jsme byli a pak máš ty schody nahoru a tam je to třetí. Tak chceš říct, to, jo takhle, jo tam jsme vlastně, no chápu už to, dobrý. Konečně. Dobrý, lidi, samozřejmě, ne jsem to zapomněl, ale pokud se vám bude videjko líbit, určitě nezapomeňte hodit like. Vendo. Počkej, jej, nezapomeňte hodit like, když tady bude, dejme tomu nějakých těch, hej, 1000 lajků pro tuto sérii, bude to super, budeme moc rádi a my se tím smaky tady jedeme asi nejspíš na nějaký raketový středisko. Ježíš, má tak, tohle je fakt divný. Ještě má jako, taky benzín. Jako prostě já jedu ve vozejku. A já potřebuju, kam jedu? A Makina mě veze. Maky, musíš nás tam odvést.
Je furt rovně, ne? Jo, tam je... NASA. Hustý. Že máme prostě tady takhle NASU, wow. Ježišmarja, a já... Ale prase. Kde? A jo. Asi čeká taky na odlet. Bože, takovou to tady ještě máme. Ještě má divný oči. Jak Herobrine. Hey there, just open the door and continue to through, ok. Jo. Co? Proč tě otevřím, proč jsem se těma dveřma? Počkej, já se schválně podívám, jestli to náhodou nejenom iluze. Ne. Se to otevřelo automaticky, co jsme to otevřeli my, že jo? Ježiš, to je kravina. Dobře, no a kam máme přesně jít teďko momentálně? Nevíš? Počkej, nejde to náhodou tady, tudy? Možná. Ne, tady, tudy taky nic. Teda, chodím strašně pomalu. A držíš CTRL? No i když ho zmáčknu, tak mi přijde, že chodím strašně pomalu. Aha, ale možná tudy. Že by něco, tam vidím nějakou... Ježišmarja, proč je to tak rozlehlý? Asi jako tak, jako mi to přijde strašně rozlehlý. To je zase další prase, hele. A slepice to. Dokonce. A možná... sem? Možná, ten kompas sem teda jako bere, no. Vypadá to, že tady bude nějaký to tréninkový středisko a potom poletíme na měsíc. Jo, astronaut trénink. Dobrý. Je. A dobrý schody. Veď. Líbí se ti? Maky? To už je moc. Aha. Tady jsou dveře. To jsem si nevšiml, pardon. Proč je to bílý? Nevím. Dobrý, otevři si dveře. Ještě musíme dál. A je to nějaká ženská. Hello you two. Welcome to Astronaut Training. Before you had your first lesson, you should check out the lockers. Jasně, máme si dát na sebe nějaký věci, takže máme tady otevřít tohoto. Oh, ok. To si dáme na sebe. Proč mám fialový? Tady jsou jiný. Já mám fialovej. Já mám oranžový. Já ti nechci, to chci já. Ne, já nechci, aby jsme byli stejný. Nebudem, neboj. Koukej, já jsem oranžovej. Jsem takovejhle. Jo, dobře. Je hustý. Co dál? A nejsi fialový? Nechci fialový. To je takovýhle, hele. No tak jo. Jako, celkem by se mi to k tobě hodilo. Tak já budu takhle. Jakože barevná, jo? No jasný. OK. Dobře, teď mám teda lesson číslo 1, takže první naše hodina, jo? Tak. Vždyťka, ale ho ty vůbec nemusíš mít. Čum. Mně to není žádný rozdíl. Teďka mám kalhoty, teďka nemám žádný kalhoty. Dobře, teďka no mám dobře. Druhý kalhoty, teďka nemám kalhoty. No není to vidět, no, jako to máš pravdu. Dobrý, takže jdem teda na první hodinu. O, počkej, já už s tím mám jump boost? Ne. Jsem měl jump boost, to je docela divný. Mm. Tak, ježiš, máte ten gyroskop, víš co to je? Nebo centrifuga. OK, počkej, if you depend in the machine kill... Can kill 10 zombies in 1 minute, sakra. You pass. Počkej, takže ty musíš vlézt tady do tohohle. Budeš asi evidentně jezdit do kolečka. A musíš prý zabít 10 zombíků. Ale já se odsud nedostanu. Tak to je na prd. Help me. Počkej, já mám... Proč já furt lezu někam, kam nemám? Já to taky nechápu trošku. Hele, tady portujeme Maky. A jo, počkej, máme to nastavení momentálně teď na easy. Tak schválně, Maky, běh si tam to sednout a schválně to zapnem, jo. No, jsem tam. A jak je mám zabíjet? Počkej. Teď to máš zaplý. No, musíš je zabít. Musíš po nich házet. A s čím? No tím kamenem. Aha, počkej. Musíš je zabít. V tom vzduchu, Maky. Ježišmarja, to je moc jako ne... To... Ježišmarja, to vůbec nejde. Hele, zabila jsi jednoho. Máš jich zabít... kolik, že jich máš zabít? 10. Šup. To dáš, Maky. 5. Ještě jednou. A to bylo na easy. To bylo nefér. Já se nevěděl, jak se s tím mačká. Dobře. Nebo chceš, abych ti pomáhal? Ne, dobrý. Ale já jsem to byl taky jednoho. Nech je. Dobře, ale dobrý, máš už jich 10, takže v ale pohodě. Ale víš, že je můžeš taky zabíjet? Jenže on je blbý, že ono se mi to furt dává do tý, do toho, no to je jedno. Slotu jiný, jo? Jo. Makina tam střílí bez děpé furt. Já se taky pak chci vyzkoušet. Co to, proč to sakra prdlo tady? Nevím. Ale dobrý. Pej to máme udělat teda znova, no počkej, já to teda zkusit, čím jo? To mám zapnout? Počkej, tam je tlačítko, tam tamhle. Ne, to nech. A vedle. Tam máš tlačítko. Jo, tady. Tak, ježiš, má tak tady blbej pohled. No ti říkám, že to fakt nejde. Ještě si nezabil nikoho.
Já nevím jako, kde to mám jako, tak to bude celkem zajímavý tohleto. Vidíš, že to nejde? A víš o tom, že to musíme do té doby, než to prostě uděláme, tak to máme jako takhle tady střílet, no, jak dementi. No, v pohodě. To bude jako pěkně na prd, teda bych se přiznal, tady bych měl takhle jít tak půl hodiny. Ne, v pohodě, já už vím, jak se to dělá. Nice work, aha. Já jsem Maki zabil 4 a řekl mi, že to stačí. Já jich mám 11. Nevím, ale už to nemusíme dělat. To mě... Co to je, to je dost boha? Nefér, jako. Je to dost nefér, no. Ale dobrý, jako hlavní je to, že už to máme hotový, už to nemusíme dělat, ne? Super. Dobrý, takže jdeme teda na druhou. Anti-gravity simulator, ale to není vůbec otevřený, proč to nejde? Počkej, nice work, you kill enough zombies to pass. Tak mi teda řekni, jako co teď máme udělat, my máme... Počkej, myslím si, že jsi to teda tím pádem jako neudělal. No taky mi to tak přijde, že jsem to evidentně asi neudělal, ale proč teda on teda řekl, že jsme to teda udělali, tak to je jaký zvláštní, tak uděláme, ne? Ten hard. Na... Na si jo. Počkej, ale musíš, jo, jsi si vyplá, tak běž Maki, 3, 2, 1, teď. Ježiš. Ježišmarja, to je nějaký rychlý. No, jako taky si říkám. To je až moc rychlý. Ježba, že nestíhám tam dávat tu, tu myš. To je fakt špatný. Ne, to fakt nejde. To je fakt ta centrifuga už, jako teda, abych se přiznal, no. Ježišmarja. A vůbec nedostávám tak rychle ty... Ty kameny, víš. Ty šutry. No, sorry. Not good enough. Ale já si je tady seberu a půjde to. Ok. Ale tak já, mě tak napadlo, zkusíme to teda ještě jednou na to easy, tak schválně to zkusíme. A jestli to teďko zvládneš opravdu jich dát těch 10, tak by to mělo být 3, 4, nebo já nevím, teď máš možná 4, já nevím. Jako prostě musí, já nevím, jestli to máme dát oba dva, no, jako to je takový zvláštní, jako. Už mi to jako ukazuje, že jich mám taky 20, jo, taky, tak jako. Napsal to něco? Ne, ale vzládla jsem jich 10. Tak já teda nechápu, jako co teda teďko máme osobně teda jako udělat. Moje. Možná uděláme to samý, co jsme udělali na začátku a možná to tam zničíme, protože mně přijde, že asi tato mapa je taková trošičku zabugovaná. Viď? Takže uděláme asi to samý. Ale zvládla jsem jich 10. Jo, jako, já jsem to tam taky měl, jako že jsme to zvládli, tak jako nevím, proč to takhle nefungovalo. Dobrý den. Anti-gravity simulator, dobře. Tak, takže to se válí. Máme to udělat bez toho, aniž bychom umřeli, Maki, jo? Dobře. Mám takový blbej dojem, že... Jo, počkej. Hoď ti to vyzvihne takhle nahoru, tak, a můžeš sem dojít. Aha, cože? Ne, musíš umřít. Proč jsem někde úplně totálně jinde? Můžeš mi to říct, Maki? Dobrý. Jsem na prvním. Dobře, já se víš, kdy mě to spavnulo? Mě to ne, kousek. Mě to spavnulo úplně totálně někde v řiti, prostě já, venku. Já mě to tady portlo hned vedle. Tak, já jsem tady. Chceš portnout? Ne, v pohodě. Dobře. Aha, jo, díky, v pohodě. Přestaň hořet. Já mám takový blbej dojem, že asi jako možná za chvilku umřu, nebo já jako nevím, protože furt hořím. Co to bylo? Hej, mně přijde, že ta mapa teda fakt jako je zabugo... Maki, kde ses to spavnula? Tady. Tam se vždycky spavneš. Tady mě to mě vždycky nespavne, mě to spavne vždycky venku. Do prčic! Já, to je debilita. Jako, nechci nic říkat, ale tato mapa je fakt zabugovaná, lidi. Tohle je fakt na prd. Hele, dal jsem to, jsem na druhé straně. Pojď sem, já ti portnu. A je to. Tak já teda furt umírám na ten oheň, jo, tak pohodě, doufám. To přežijem. Dobrý, máme to. Sem, přijde, take the moon buggy over the rocket launch base. Jo, tohle už známe. Jasný, to známe. To známe, tuto buginu. Tu jsme používávali na měsíci, že jo. Jo, kam máme jet? K tomu, k té raketě. To je hustý. To je nic hrbolatýho. Jo, no. Zaparkuj. Jo, zaparkujem, počkej. Ještě zaparkuj. A je to. Dobrý, mám zaparkováno.
Zaparkoval jsem líp. Ne, ne. No jo, jo. No to ne. Ale teď ta velká raketa, do ní nejdem. My jdeme do té malý maky. Oh, škoda. Je pěkně trapný tím pádem. Ok, třetí ta nějaká věc, jako nějaká lekce. Máme potom kliknout na Overworld a na měsíc. Jasně, klasika. Tyhle ty věci si samozřejmě dáme na sebe. Jak to známe, že jo? Mám to. Dobrý, taky to mám hotový. A jdeme do rakety a 3, 2, 1. Vážně jsi to dala zase dřív. Ty seš fakt zmetek. Prostě, makina musí já dát vždycky musím. Start. Můžeme říct, proč takhle ten vedle nás hoří? A tak mě to taky ubírá srdíčko vždycky. Jo. Plus srdíčka se vyhýluju. Jako mě nějaký tečko jako tady jako trochu to bere, ale nikdy, když jsme to dělali, tak mě nám to teda nikdy to neubíralo. Taký zvláštní. No, ale dobrý, už krása. Letíme. Hezký moře. Jo, no. Tam dokonce mně přijde, že možná byla ta, taková ta archa nebo co takový, jak je. Možný to je. Dobrý. Okej, okay. Jak to neudělal tu střechu, chudák? Oh. Ty nase. Nevadí. No, komu by se do toho chtělo, upřímně. No, jo, to zbytečná věc. Ale jako je, viď? Jo. Dobrý, no tak letíme na měsíc hezky. Krása. A myslím si, že až na tom měsíci budem, takže to bude jakoby asi konec tohohle tý mapy, nebo aspoň mi to tak přijde. No, asi je to dost možný. Protože tvůj cíl je jenom tam doletět. Já si jaký myslím. Počkej, mě zmizela celá ta, dobrý, nová, nevím, vidět, není vidět. Ta já raketa. Všem. Co? Jo, tvoje nos černala trošku. Nechápu proč. Malinko. Jaký zvláštní. Je. To no. Trvá, to vždycky bylo tak dlouhý. Bylo, no. Jo. Hele, takže dej nahoře Overworld a měsíc a launch. Yep. Já už si tam teďko tady spavnu, prepare for entry. Ano, a máme držet zase space a já zatím držet nebudu, no až teď. Až uvidím zemi. Já si taky až uvidím zemi, no. Nebo zemi, až uvidíš měsíc. A, podstatě. A, já už ho vidím pod sebou. Vidím tam základnu. Já takže si, držím, držím pomalu jistě space, tak. Zpomaluj. Ono jako vždycky to zpomalí jenom na tu desítku. Jo. A jsme tu. Paráda. Makina tady už taky přistává. Jo, jo. Vlastně ty přistáváš vedle mě nebo do mě? Vedle tebe. Oh, ok. Tak super. Tak jo, tady máme základnu. To je daleko vyspělejší než to, co jsme kdykoliv mi dělali. Ale tak my jsme tam nějak moc dlouho nikdy nebyli, takže taky to, proč bych dělala něco, když tam tak dlouho nebudem. Nepravda. Ale tady jsou airlockový dveře a to vypadá ta základna hodně dobře. S těma satelitama a se vším. Hele, můžeš dovnitř. No, když tyhle ty se dělal taky akorát menší. Jenom dvojky, jakože. Jo, no. Hele, mám tady nějakýho týpka. Takhle. Welcome. There is a cave. Já ho nevidím, toho týpka. Check out the recipe near the crafting table. Ty ho nevidíš? Já ho nevidím. Aha. Kde? Hele, máme si vzít tady diamantový krumpáč z tohohle, jo? Dobře. A dáme na... Na Sejra. Jdeme prej kopat Sejra, prej. Prej, že kousek od nás je tady nějaká kejvka a že prej máme tu kejvku právě, jo, počkej, dojít, asi můžeme potom zpátky domů, že prej máme nazbírat dostatek Sejra, abychom udělali 2 čízový bloky. Ale vesnice. Možná bude tam, že si prej můžeme vzít tady ty moon bugy, ty buginy měsíční. Kde? Tady jsou. Koukej, tady. Tady si můžeš čapnout a jdem. A ty tady nejsou. Ty je nevidíš? Ne, já ji tady nemám. Dej pravý tlačítko. No nemám, klikám. Nemám. Je fakt divný, že se to na makině neukazuje. No, dobře. Tak já tam dojedu a já ti portnu, bude to jednodušší. Já tam doskáču. Tady mám nějaký právě beacon, myslím si, že to bude asi nejspíš ono. Jo, vidím. Takže to bude možná ta kejvka, prosím, řekněte mi, že jde ono. No, hele, nevím, vypadá to, že to asi bude ono. Má to už jsi tam, jo. Jo, je to ta kejvka, hele, ty portnu. Šup, dobrý, jsi tady. Můžeme jít tady dolů, máme teda nahrabat co nejvíc toho Sejra tady na dětí. Je strašně zvláštní, jak tady je to světlo. To je pravda. Předtím nebylo, co? To je takové neobvyklé.
No máme Night Vision, no. Poťák. Ježišmara, nesnášela jsem, kdy jsme měli těžit tady a jak furt skáčeš, jak debil. Je to takový naprt, no. Hele, tam už máme nahoře ten... Já ten Seiren nemůžu sebrat, proč ne? A jo. Jako kdy máte teda ty věci sebrat, lidi, to mi to jako teda přijde trošku divný. Oh! Oh, počkej, tak to byl jenom Bůh, tak nic, já jsem tam viděl něco. Nevadí. Já jako bych ten Seira rád nakopal, jo, ale nejde to. Tak ještě někam níž. Možná. Jako stále níž, jo. Ne, furt prostě... to nejde. Nevím, proč to prostě nejde. Mně přijde, že jako asi si máme dát teda jako Game Mode jedničku, nebo že, no Survival, víš co? A tím pádem teď nám to půjde, no. No teď mi to jde, no. Jako možná se nám to akorát nepřehodilo. Taková trošičku chybička u té mapy asi. Nevadí. Takže už... chceš taky game out? Ne, dobrý. Už máš. Jako nulu. Oh. Ty jsi to nechtěla jenom dělat, co? Jo. Yeah. Makina to jí chtěla. Ale proč se ty bloky, když je vykopeš, tak se změní úplně na jiný. Nech jako na jiný. Jo, teďka se v pohodě. Ne, že já vidím některý blok, když vykopeš klasický blok, tak se změní na oranžovej. Aha. Ty, tak makina to má teda pěkně teda jako nějaký podělaný. Tady i bedrock. Tohle to je fakt divný, jakože to maky vidí úplně totálně jinak všechno. Jinak, hele, já už mám 8 toho číze, potřebujem 8 a 8 jenom, jo, na ten aha. Blok, nepotřebujem 9 přímo. Kolik máš? Já, 0. Jak to, že 0? Ty ještě nic nekopeš? Ještě jsem nic nenašla, ne? Jaj. Jaj. Tepe na prd. A docela by mě zajímalo, jak se odsud dostanem. Já to nevím. To je ta druhá věc, víš? To je hodně na prd tohleto. Možná bych si asi mohl dát potom smrt a to bude asi nejjednodušší. 11 číze. No, já si myslím, že lidi mi to asi dejí nějak nahrabem. Já našla safír. Safír. My dejí někde seberem teda ten Seira a... asi hele, Seira. Se uvidíme prostě nahoře, protože to bude ještě taky zajímavé, jak se dostaneme nahoru. OK, lidi, už jsme teda konečně doma a už máme teda... Vždyť jsme ten Seira mohli vzít odsaď. No ale nejde to, vidíš to, nejde z toho sebrat. Aha. Dobrý, máme tam dva kyblíky, potřebujeme dva kyblíky teda toho mlíka, takže vezmeme to mlíko tady samozřejmě z těch krav. Hele, já vidím krávy, předtím tam nebyly. Jako fakt. Jako fakt. Co s tím ta makina má? To je fakt divný. Hoď mi ten Seira, prosím. Hážu ti Seira. Děkuji. Je vedle. Jako vážně. Počkej, great work. You can now head back to Earth now. Take the two rockets to control room. Aha, tak udělali jsme Seira, tak je to hotový. Vidíš, tady máš Seira. Aha. Super. Tak jdeme si vzít raketu a letíme zpátky. A teď tentokrát budu rychlejší. A protože jsi tam mazal rychle. No a co? No, dobrý lidi, já si se uzmím asi až na zemi, protože to zase bude trvat půl roku. Jo. Já už jsem teda dopadl na zemi a mám tady the end. Takže paráda lidi, dodělali jsme to. Počkej, já tam ještě nejsem. Já říkám, no magie, teďka už padá, ale. Létající čest. Myslím si, že to je spíš lítající maky, než česmír maky. A dobře. A jinak mám teda certifikát o tom, že jsme teda udělali astronauty. Pecka. Paráda. Proč padám potom... do vody? Taky jako zvláštní, že padáš tak pomalu. Dobrý. Maky se vykoupala po té dlouhé cestě. To bys mohla i teď. Hej. Ach bože. Dobrý lidi, máme to vyřešený, takže myslím si, že tohle je všechno teda pro tohleto videjko, kde jsme se teda učili být astronautama, hustý, a uvidíme se někdy příště, takže zatím mějte a čus. Čus.